Také bych chtěl poděkovat za pozvání. Tak já se omlouvám za svůj hlas, ale budete asi poslouchat tlumočení. Můj hlas mě zradil. Takže bych poděkoval za pozvání do tohoto fantastického města. A můžeme začít tím, že budeme hovořit o jednom z aspektů, který se týká životního stylu dětí. Vlastně bylo zjištěno, že krátkozraké děti stráví venku méně času než mimotropické děti. A to bylo v roce 1916, ten autor to napsal do své knize, ale už víc nedodal o možných účincích. A teď už máme nějaké důkazy, jak je důležité venkovní světlo a čím nižší je vlastně výskyt myopie, tím později vlastně ta myopie asi začala. A samozřejmě je to také účinek vnějšího světla. A to je důležité pro tu progresi myopie. Máme řadu příspěvků, věcí, publikací a vlastně bylo už prokázáno, že venkovní světlo má účinek na progresi myopie. Ale samozřejmě byly různé poznatky o intenzitě světla v různých sezónách. Například vidíme to tady, já se pokusím vám to ukázat. Čili, jak vidíte na tomto obrázku, v létě progrese myopie je nižší ve srovnání s ostatními měsíci roku. A to je také možná v důsledku více času stráveného dětmi venku a také možná školy jsou zavřeny, jsou prázdniny, tak děti nemají moc té práce na blízko, jak tomu říkáme. A samozřejmě můžeme na základě těchto výsledků předpokládat různé efekty, účinky, proč světlo venkovní má nějaký dopad na vývoj myopie nebo možné kompenzace myopie. A samozřejmě ty důkazy jsou v různých článcích. Samozřejmě je to také otázka intenzity venkovního světla, to může být další možný faktor, který vlastně ovlivňuje progresi myopie. Bylo zjištěno, že když se expozici světlu denně nad 3000 luxů za den má velice významný efekt na snížení axiální délky růstu oka. A také ten čas strávený venku je důležitý. Čím více vlastně toho času venku, tím je to lepší. A tady máme další článek z žurnálu oftalmologie. Vlastně v tomto příspěvku se hovoří o tom, že vlastně účastníci, které strávili více než 200 minut týdenně venku v průběhu školního roku, a za předpokladu, že ta intenzita světla byla vyšší než 1000 luxů. A 1000 luxů to není moc vysoké, to je velice důležité. Vlastně i tady byl daleko menší myopický posun. Takže prostě je to také otázka úrovni oši. Čili my tady hovoříme o určité minimální nutné úrovni, aby se vlastně dal kontrolovat ten posun axiální délky. A pak jsme tady také vlastně hovořili o dopamínu, co by neurotransmiteru, a vlastně
bylo zjištěno, že dopamin je velice důležitý pro kontrolování vlastně té axiální délky. Čili tam je důležité syntetizovat pro vlastně to má ten dopad. Další důležitou věcí je účinek venkovního světla na negativní rizikové faktory, například vidění zblízka, anebo práce zblízka. To znamená, že něco provádíme hodně na blízko. A to je také velice důležité. Tady vidíme, že se zvyšují ta čísla, například počet hodin vlastně venku. Čím je vyšší, tím je nižší riziko myopie. To znamená, jinými slovy, když ten člověk je více venku, také je to lepší ochranný efekt. A to tež platí o té práci na blízko. A v podstatě máme tady příklad práce zblízka a vlastně počtu hodin, které děti stráví venku. V průběhu pandemie covidu se to jasně ukázalo, protože se snížil pobyt venku a zvýšil se čas, který děti trávily před obrazovkami. A tady vlastně máme důležitý důkaz, že se zvýšila krátkozrakost u dětí a to je také důkaz toho účinku lockdownu. A tady třeba vidíme, jaký byl ten problém. Čili kratší doba strávená venku a vlastně vyšší čas strávený před obrazovkami. A vlastně pak se to ještě zkombinuje, protože se zvyšuje ten čas před obrazovkou, já nevím, u počítače, u telefonu a podobně. A děti nejsou tolik venku, tak to můžeme považovat za další možnosti, proč k tomu dochází. A pak máme další určité důkazy týkající se slunečního spektra. Jak vidíme tady, sluneční spektrum je vlastně kompletnější než spektrum interního, vnitřního světla. Tady vidíme, tady máme ten pík modré, bez určitě vlnové délky. A pak je tady vlastně další poznatek. Pak je tady například otázka taky těch zářivek. Zářivkové světlo představovalo jeden z faktorů, který zvyšoval rozvoj myopie. To se ukázalo v jedné studii. Opět je důležité tyto věci zvážit intenzitu a kvalitu vlastně toho záření. A musíme se také podívat na to, co se děje venku. My jsme vlastně zaznamenali řadu článků o dioptrickém účinku vnějšího prostředí, venkovního prostředí. Jak to vidíme tady? To je normální takový úkol, kdy akomodace se musí měnit z hlediska jednotlivých hodnot. Pokud se vezmeme venkovní prostředí, tak to prostředí je dioptricky jaksi ploché, čili ta akomodace tady do hry tolik nevstupuje a ty rozdíly jsou velice malé. A i to může být dalším faktorem, který se váže k tomu příspěvku venkovního světla, pozitivnímu příspěvku venkovního světla. A pak se ptáme, kolik času by měly děti trávit venku. V této studii se předpokládá minimální 18 minut denně pro snížení incidence myopie. Pro asi teda z 17 na 8%. A samozřejmě
Pak je tady vlastně ta otázka dětí, které se věnují takzvané práci na blízku. Čím více se jí věnuje, tím je větší riziko myopie. A samozřejmě tam se to může snížit až o 2%, když se tolik na ty obrazovky nedívají. A to nahradí ten čas třeba časem stráveným venku. A pak tady máme určitý náměty nebo experimenty na Tajvanu a v tomto případě je důležité si uvědomit možnou roli školního prostředí. Při přestávkách a 1 hodina po škole, když děti zůstanou venku, tak vlastně jsou vystaveny venkovnímu světlu. A i to bylo přínosné pro kompenzaci myopie. Čili je to velice důležité pro nejen lékaře, ale také školy by měly pochopit, jak lze změnit to prostředí, v něm se děti pohybují. Pokud také zvažujeme úroveň světla, tak otázka prostě třeba v zimě, jaká je úroveň světla v zimě, ta intenzita světla je velice nízká, ale vlastně pořád je to kolem těch 3000 luxů. Tady jsou vlastně poznatky změření v Německu, není to tak daleko od vás, ale vlastně zatímco těch 1000 luxů pořád změříme i v zimě. A pak samozřejmě jsme to zjistili třeba v odpoledních hodinách. Vyšší intenzita je v dopoledních hodinách a tam je to odpoledne kolem 1000 luxů. A při tom slunečním světlu je to 10 000 luxů. Máme také informace z jiných zemí, například ze Singapuru. Tam se zjistilo, že vlastně zvažovali situaci bez oblačného počasí, prostě v podmínkách, kdy světlo nebylo intenzivní, nebe bylo zatažené a v takovémto případě vlastně jsme vlastně vyhodnocovali tu linii 3000 luxů a vlastně tam to nebylo problém. A další histogram se týká vnitřního osvětlení nebo vnitřního světla. Čili můžeme zvažovat situace venku a vevnitř z hlediska té intenzity světla, kdy se to zvýší od 10 až 1000 násobně. Ale to je správné, nicméně musíme také zvažovat, jaký je účinek slunečního světla. Samozřejmě nesmíme zapomínat to, že to je vždycky dobré, když jsou lidi venku a je to pro děti velice dobré z hlediska kompenzace myopie a musíme také brát v úvahu zdraví oka. Určité vlnové délky slunečního světlu jsou velice nebezpečné a proto musíme vlastně oči chránit tím či oním způsobem. Ty krátké vlnové délky mají vyšší energetický efekt. A to může být problém pro zdraví dětí. A vy jste oftalmologové, tak víte, co se může stát, když jsme vystaveni slunečnímu světu, ale můžeme být také oslněni a to je velice důležitá záležitost, kterou musíme brát v úvahu. Také musíme brát v úvahu, že čočka u dětí je více propustná z hlediska těch vlnových délek. Mně se tento obrázek moc líbí, ten mám rád, protože tady vidíme, jak vypadá ta situace vlnových délek, jak můžeme bránit vlastně negativnímu účinku těch krátkých vln. Ale pak je tady třeba otázka většího průměru pupilárního diametru.
A tam vlastně se také potom musí dávat pozor. Pokud se jedná o kompenzaci myopiu, tak potom tady může hrát úlohu atropin. Ten atropin může zvýšit možné riziko z hlediska těch určitých vlnových délek, hlavně z hlediska té sítnice. Čili jaká řešení jsou vhodná pro děti? Například děti, které nosí myosmarty nebo nějaké další podobné záležitosti, tak mohou vlastně si připnout takový ty stínící vlastně filtry, klipy. A nebo polarizované čočky, prostě v podstatě hlavně pro prostředí, kde intenzita světla je velice vysoká, anebo fotochromické čočky. Ty jsou takové všestranné a samozřejmě je možné nosit stejný pár brýlí venku i doma. A poté musíme také zvažovat, jestli vlastně stačí pro ochranu nosit zabarvená skla, samozabarvovací. Protože samozřejmě i tady může být určitý benefit z hlediska myopie a například tady vidíme to, co se změřilo v Singapuru, například když tady máme vlastně tu intenzitu světla 3000 luxů a z toho grafu vidíme, že toto je bez filtru, toto je vlastně situace s fotochromatickými čočkami a toto je situace s polarizovanými čočkami. Fotochromické čočky mohou udržet zabarovací, vlastně mohou udržovat vlastně stejnou intenzitu a současně ty děti jsou chráněny a vlastně ten efekt pro kompenzaci myopie je udržen. A fotochromické čočky vlastně také ukazují, jak je to vhodné pro děti a pro dospělé. To byl publikovaný článek a vlastně vidíme, že děti dávaly přednost čočkám s fotochromickými, teda brýlemi s fotochromickými čočkami samozabarvovacími. A samozřejmě nemusela se přidávat další léčba z hlediska těch vlnových délek. A bylo to také vhodné u pacientů, kteří aplikovali atropin. A tato prezentace byla předvedena před několika lety na ARVO. Předtím, než tedy uzavřu, ještě bych přidal to, co jsem zapomněl. Vlastně doba nošení čoček, to je také velice důležitá záležitost, protože vlastně všechny tyto věci jsou provázané. Když nenosím brýle, když nejsem dostatečně dlouho venku, tak ten účinek je potom samozřejmě nižší. A nebo když používám určitý typ brýlí, tak vlastně můžeme vždy sáhnout po nějakém lepším řešení s cílem zvýšit dobu, která je nutná k tomu, abychom se dopracovali při té léčbě nejlepších možných výsledků. Asi tyto obrázky znáte, to bylo uvedeno v další studii. A pokud se kombinuje několik druhů léčby, například s atropinem a plus myosmart čočky, tak samozřejmě, když jsou děti ještě k tomu ještě venku delší dobu, tak se snižuje možnost
nárůstu myopie, krátkozrakosti. Takže vidíme, že máme pro kompenzaci myopie různá řešení a účinek optických možností jsou závislé na té dávce, která vlastně zvyšuje přínos spolu s tou dobou nošení. Ten čas strávený venku je další velice důležitá možnost pro léčbu myopie a samozřejmě to je velice důležité, protože to může to vést také ke změně životního stylu. Vystavování se intenzivního venkovnímu světlu zvyšuje riziko pro zdraví očí dětí a také může snižovat vizuální komfort. A samozřejmě to je otázka sítnice. Takže děkuji vám za pozornost.